Čus lidi, vítám vás a chtěl bych vás tentokrát uvítat u 4. videa a v tomhle videu vám představím florbalovou výbavu. Takže máme boty, tenisky, takhle, si jenom nazuju, florbalku, to je ta nejhlavnější, a 2 míčky, to bohatě stačí jako jo. Takže je krásně lehká, má hezkou barvu, takovou svítivou. Stála 599 korun a jenom tak pro zmínění je mi 11, ale to nikoho nezajímá. No a teď jsem vám jenom chtěl říct, ten, kdo by si mě chtěl přidat na Skype, tak se jmenuji Jakub Bereš, jo? Tak mi pošlete tu, že si mě chcete přidat na Skype a já vám to přijmu, jo? V pohodě. A tak jdeme hrát. Tak, jo, to je asi všecko a čau a lajkujte.